Zájezd do Anglie byl velmi obohacující. Nejenže jsem si zdokonalila jazykové schopnosti, ale zvedla jsem si i sebevědomí, co se týče mluvení v cizím jazyce. Také jsem poznala jinou kulturu a každodenní život Angličanů. Určitě bych ten zájezd doporučila každému. Zájezd do Anglie se mi hodně líbil, protože jsme navštívili hodně památek a zajímavých míst. Získala jsem nové zážitky, poznala jsem novou kulturu i to, jak to chodí v anglických rodinách. Vždy jsem si přála jet do Anglie a jela bych zase.